Ne, když jsem byla úplně malá, tak mi umřeli rodiče. A no, to mi bylo 6 let. To jsem šla pak do dětského domova v Počtejně. To jsou východní Čechy. Tak to nebylo moc dobrý období. Ale ve 12 si mě vzala babička. Ta je hodná hrozně. Takže to bylo krásných 17 let. Vidíš, 26. No, To tak, je patnáct, no. ne Takže čtrnáct. 14. Mě hlavně nezapomeň, že jsi Švarcová a ne Rubášová. A tak to je jasný tohleto. No, tak doufám, že to je jasný. Za chvíli ti pojede vlak, tak já ti podám batoh, jo? No, ale počkej, ty v tom batohu máš kartáček a máš tam taky ručník a ještě nějaký věci tam máš, podle No to mě. si již tak vezmu potom. Jo, to mi nějak Jo, tak dáš. jo. To zamknu, to zablokovalo mě. Si vytáhni kolík. Jo. No, prosím tě. Tak čau, zabouchni ho pořádně. Se říká, že nemám otevírat okno, že jsou tam můh, vidíš? Musíme to říct i ostatní. Tak budem říkat i takové věci jako mouchy. No, tak co? No. Musíme. Jednou si šéf, že? No, to nám nejde. Není to tady tak, že jsem myslela, že to bude možná horší. No, mně se to tady, já si myslím, že to úplně vyhovuje. Kolik máme času teďka? No, a myslím, že by mohli pomaličku přijít první lidi. Ne, taky běž nebo fuj. Můžu ti ještě něco říct? No, co? Já mám pořád něčeho možná strach, ale teďka mám strach. Já jsem se dívala do papíru. No. Kdo přijede, já mám pocit. Tam je napsaný Zdeněk Hudeček. No. Že to je ten Zdeněk Hudeček. Ten Zdeněk, můj bývalý. Víš? No, tak já nevím právě, ty si pamatuješ, co on vyváděl, že jo? No, a víš, že on byl docela uliklý, jo? No. Tak nevím vůbec, co mám od něj čekat, no. Tak. No, každopádně, Marti, jako kdyby se cokoliv dělalo, tak rozhodně ho požádám, ať se otočí a jde domů. Já jsem ráda, že to umíš takhle řešit, ty věci. Jo? Já jsem taky rád, že tě mám.
říkám tomu jednoduše pitný fond. Prostě budete pít celou dobu, celou akci a na konci se to sčítne celé a zaplatíte to dohromady. Nemusí platit každý zvlášť a zlevu. Zlevu. Sleva je zajímavá, ale nevím, jestli v tuhle chvíli to můžeme jakoby za všechny rozhodnout, jo? Že vlastně zatím brzy, já vůbec nevím, jako co kdo bude pít, nebo jak to vlastně bude probíhat. Tak každý sám. Fůj, hovno, tržba zase. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady přijela na vám setkání. Jo? Jsem zprávě, dobrý den. Adoptovaní CZ, jo? Já jsem Marta Jelužena, možná taková. Kam teda mám jít nějaký pokoj? Čtyřka, že, myslím. Tam. A po schodech nahoru. Dobře, děkuji. Musel mít 12 lidí, jako rozumíš. A hodně nějaký pačnevěř. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Marián Muštík. Zdeněk Hudeček. A Zdeněk Hudeček. Já jsem Jiří Nezhoda. Tak bych pak potřeboval vaše občanky. Já bych s vámi, pane Hudeček, na slovičko potřeboval. Jistě. Jo? Já bych vás jenom rád upozornil, ale já bych byl rád, abyste se choval slušně, vůči mě a vůči mojí ženě. Prosím? Říkám to takhle ze startu a myslím to dobře. A nevím, proč mi tohle říkáte? Niku. Já vím, jak ho dá. Já vás znám. A nemám pocit, že bychom se znali. Já vás ano. Říkám to přivítání. Děkuju, pane Hudeček. No. Máš to tady trochu svěděl? Máme, ale já jsem ještě teďka mluvil s Vojkovským. A ten říkal, že jako v rámci teďka této první výzvy bychom mohli jít až jako na toto číslo. Já jsem nevěděla, že ty jsi adoptovaný. A představ si jsem, ale ty nejsi. Ne, já nejsem adoptovaná, já jsem tady se svým mužem, s Mariánem. Zdravím. Marián Moštík. Těší mě. Jiří Najvert. Aha. Jsem si vás představoval trošku jinak. Fakt. To mě jde občanku, prosím vás. Jo. Dobrý den. Tady normálně budeš, jo? Dobrý den. Já jsem však Marián. Hej, Marti, můžeme na chvilku někde vedle, jako? Já bych tě chtěl říct, prosím. Dobrý den. Já mám tady občanku. Tady, jo. Občanský průkaz. Tady mám dole v autě, já parkuji tady po domě, nevadí tě, nebo mám někde jinde parkovat. Ne, tam parkujte. Tak já tam skočím, jo? Jak se máš? No to je úplně super, že jsi tady jako holka. Ty bobo, jak dlouho jsme se neviděli? 3 roky? No ale víš co? No nevím co. Zdenda přijede. Ne. Zdenda přijede taky? No Zdenda takže přijede. To zase budeme taková slavná velká trojka a úplně jako zase všechno přistavíme. No já s tou právě moc velkou radost nemám, protože já nevím, jaký on teďka je, jestli ho viděl. Neviděl. My když jsme se rozešli, tak on mi furt psal, ať někam chodíme na večeře. Já nevím teďka, co on může tak udělat. Tady. A on navíc neví, že tady budu. Tak jsem se tě chtěla zeptat, jestli nevíš, jak na tom je, jestli má někdo jako babu nebo něco. No to nevím. Ale vím, jak na tom jsem já. Dobře. Já nevím. Úplně zmizlo mého srdce, holka.
Ty, já jsem nechtěl ti to říkat, nebo... Ale víš, jak jsem tě z Nendovi záviděl úplně pořád. Už jak jsme byli v Bílovci, tak... Miloval jsem tě. Víš to, že jsem tě miloval vůbec? No to vím, ale nevím. Pořád na tebe myslím, každý den. Je to... Je to venku, že? Teďkom na to... No, já jsem v šoku teda. Já bych byl nejradši, kdybychom teďkom jako spolu někam utekli, nebo... To je blbý, že? Tohle to... Jako, já jsem vdaná. Co mi to tady vykládáš? A nechtěla bys se mnou užít? Ne. Nechtěla bys se kvůli mě rozvést třeba? Já jsem čerstvě vdaná. No to nevadí. No to vadí. Já jsem úplný blázen, co... Tak ještě teda jednou, jakoby oficiálně bych se vám rád představil. Mé jméno je Marián Moštík a to je moje žena, to je Marta. Jo, děkuji, Martičko. Já bych byl teda rád, kdybychom si mohli, jestli vám to nebude vadit, teda nějakým způsobem vykat, tykat. Tykání teda navrhuju. Tykat? Nebude vám to nikomu vadit? Se viděli už. Už jste se vlastně viděli. Potom bych vás ještě chtěl požádat, prosím vás, prostudujte si řád, domovní řád, co tady máme nastavený, to jsme se domluvali už dopředu tady. Z těch organizačních věcí teda, tak jak jsem říkal, tady máme bufík, tady hřiště, volné procházky. Aha, tady se nám blíží ještě, to bude pravděpodobně paní Švarcová, určitě. Ta je poslední. No, tak ona je trošku, vypadá to, že je indisponovaná. Já tady budu opozdělce. Aha, dobrý den, vy budete paní Švarcová, že jo? Jo. Já jsem Marián Moštík, já vás vítám tady. Tak já jsem si ještě říkal, než si dáme ten rozchod, že se vyfotíme všichni. Jo, já bych navrhoval skupinové foto. Jakože oficiálně, ne? Já myslím, že tady... Přirozeně spíš. Třeba tady, pojďte za mnou. Tak nemůžeme tady, kde sedí Johana? No, možná. Já bych si představil spíš tady. Dobře. Mně přijde jako, že ten prostor... Ale to tam... A jednu teda? No, ještě víckrát. Prosím vás, kde tady máte kotelnu? Kotelnu tady dole ve sklepě. Kudy? No tudy. A proč? Je mi zima. Kamilou. Jo, no, tak fajn, to je skvělý. Jo, mám pro tebe kartáček a ručník, jo? Jo, vidíš, to jo. To mě nesla. Jsem stále nějakou alergii nebo co, já nevím, prostě furt mi teče z nosu. Kapesníky, když tak nemáš, tak mi je dáš to potom, jo? Mám, no, mám papírový. No, hele, to, já jsem si vzpomněla, že jsem doma zapomněla si zavřít okno v ložnici. Ježmarja, to jsi nemohla co kontrolovat nebo něco? Já mám pocit, že jsem to kontrolovala, ale jako nejsem jistý. To je jedno, ale hlavně prostě sejdeme se vždycky tady, jo? Mm-hmm. A dám ti znát znamení prostě, jo? Kdyby byl nějaký problém, nebo jich cítil nějaký bruser, ukážu třeba prostě, víš co, mrknu na tebe nebo něco, nebo jaký pokyn udělám, jo? Prostě, abys to pochopila. To ne, možná radši spíš SMS-ku, ne?
Jo, to já vás dobře vrátím, pošlu SMS-ku. Tak jo. Tak dobrý, tak pošlu ti SMS-ku a sejdeme se, jo? Hm? Tak čau. Čau. Jsem si myslela, že mě aspoň pozdravíš třeba. V pohodě. Ale já tady nechci vytvářet žádný problémy, jo? Ale tak pozdravit se můžeme. No, však se stalo, ne? Tak je. Jo. A máš se? Ale jo, dobrý, no. Ale víš co, myslím, že by se spíš měla věnovat tomu svýmu. Přátelé, nechte se rušit v klidu do jezdce a mě podle původního plánu v 21 hodin se sejdeme dole ve společenské místnosti, to je ta místnost s krbem. 21 hodin, no to je tak přibližně za 20, 25 minut, tak budu rád, když teda všichni přijdete, jo? Zatím děkuju. Mně nepřijde, že by ten Zdeněk byl nějak hrozný nebo agresivní. Ty, ale to není Zdeněk, to je Jirka. Já jdu do bufetu, chceš něco? Ne, děkuju. Co se odehrává, to je prostě čirá pudová záležitost. A to jsou úplně jako, to je prostě jako slintání Pavlovej psů. Můžu? Jasně. Johana. Kolu? A Ferneta. Kola Ferneta? Ale malýho. Jo. Můžu to za tebe zaplatit? Jo. Každý mi sedne. Podobný. Jo?
jako vždycky jako strašně trvá, no, než nějak prostě se jako dostanu vlastně do toho, ne, do toho kontaktu, než se uvolním. A to. Štír? No, to ty jo. Fakt? No, no, a já jsem takový netypický, co ne. A jaký jste byl dítě, jako štír? Neznám žádný štíří dítě. Asi netypický, no, jakože štír většinou bývá divoký, ale já jsem byl hodný, no, jakože naši se mě přivedli skoro nějakou prostě jako úplně hned, jako malinkýho, a byl jsem prostě hodný, harmonický, dětství. To je dobrý. Ani v pubertě nic. Blbě. Vůbec prostě všechno jako v pohodě prostě. A sourozence máte nějaký? Mám bráchu. Mm-hmm. Ale ten je tady jako našich to nevadí. Našich vlastní. To nevadí. A funguje to dobře? Jo. Perfektní. A ty jsi jako úspěšnej? Tyhle to jsou otázky na tělo, ty. Jako, tak jsem právník, no, tak já nevím. Jako... Tak na mě působíš, jako, že jsi sebevědomý, jako normálně vyrovnaný člověk, tak to je právě citlivý, myslím, že mě rozumíš. Přátelé. Haló, přátelé Petře, můžu požádat? Tak v tomhle momentě nastává taková první, dá se říct trošku jako oficiální, když taková nezávazná atmosféra. Už hned ze startu bych vám rád poděkoval, že jste vlastně v takovém hojném počtu se tady dostavili. Co bych vám rád sdělil, tak je prostě napousnutí možná zítřejšího dne, že jsme se rozhodli, že bychom vlastně mohli založit i občanské sdružení, ale tím vás teďkom večer nechci jakoby nějak zatěžovat, jo? Jak asi jistě víte, no prostě vznikla četová místnost. Vznikla četová místnost, na které jsme se pravděpodobně všichni setkali. Bylo nás tam víc, ale vy jste ti vyvolení, kteří vlastně přicestovali. A chtěl bych vás požádat, abyste každý řekl svůj nick a něco o vašem životním osudu. Takže můj nick je, nebo byl Picasso, což asi teda všichni víte. Jsem samozřejmě adoptovaný a ten můj osobní příběh, ten necháme samozřejmě na později. Je to jeden bod našeho celého programu, kdy budeme mít výlet a já vám se svěřím s mým životním osudem a jaká adopce potká mě. Takže Martin, budeš. Jo, takže já jsem Marianova manželka. Nick jsem měla Kika a to je tak všechno asi, jo, ale důležité u mě je, že já jsem, nejsem adoptovaná, mám rodiče biologické. Logickou řadu, teď by mohl Jirka vlastně. Já jsem Jirka, můj nick je právník, to je taková jako trapnostka, ale dobře. Jsem právník z Brna a do režimu právně volného dítěte jsem se dostal už v kojeneckém věku. Děkuji Jirkovi. Já to nechci být v roli toho, kdo by to měl určovat, takže prostě jak to kdo cítí, tak můžete do toho vstoupit a můžete se samozřejmě. Prosím vás, máte tady internet? No je vlastně na recepci v kuchyni. Jo. Nahoře. Jo, když do toho restu, tak mě nezbývá nic jiného, než jste do a já bych třeba tady kolegovi v zeleném předal roli. Ale jako to, že jsem byl adoptovaný, jsem zjistil až jako později. Jo, jasně. Stačí. Jo, to samozřejmě, jo. Prosím vás, kdokoliv z vás, někdo další, já nevím. Takže,
No, jasně. Já jsem Kamila Davidová a byla jsem teda na chatu pod nickem Lada. Aha. No, to jako ani tak zajímavé to zase není. Mě adoptovali to vlastně v takovém nemluvěcím věku, takže... A dneska pracuju v médiích, no... V médiích, no. Super. Paráda. To je přesně to, co potřebujeme. Vy jste přijela k nás zavolanou. Marta fotí, já dělám nějak, jako prostě trošku píšu něco. Jirka to podpoří z té právnické stránky. No, to je úplně, to je to nejlepší varianta, co jsme si mohla přát. Ne, si teda omlouvám, se odskočím a se vrátím. Jasně. No, tak já to nechci vybírat, tak se někdo ujměte toho slova, když se nám to takhle pěkně rozjíždí. No, prosím tě, já mám takový trošku problém, jo. Já jsem tady teda, ale já jsem se trochu prokecla během večera, no a oni teďka po mně chtějí, abych nějak jako... Protože jsem řekla, že pracuju do médií a oni po mně chtěli nějakou propagaci a tak a někde zveřejní něco. Tak já nevím, tak co myslíš, mám jim říct, že teda už jako že už to píšu do Katky, nebo jako ne? Ne, jo. Já mám nick Petron, jmenuji se Petr. Aha. Tady tohle mě celý zajímá už jako dlouho, jsem od začátku v tom namočený. Znáte mě, myslím, že tak dlouho, jak tam skoro všichni chodíte. Jo, tak to jsi úplně na perfektním místě, to je právě jako, právě tak, kde mě potřebujeme. A v kolika těch jsi byl adoptovaný? Ne, já jsem právě nebyl adoptovaný, tam to nějak nevyšlo. No, ale já nevím, ale... Jako sešli jsme se tady jako adoptovaní, všichni adoptovaní a jako já si jako nejsem jistý, jestli dobrý tady, aby mezi námi byl někdo, kdo adoptovaný. Ne, já si myslím, že je hodný. Já si můžu tak něco říct, tak já jsem třeba bych byla pro to, aby tady opravdu zůstali jenom adoptovaní. Děkuju. Já jenom, že jsem prostě neměl jako v životě to štěstí, ale mám jako vlastně všechny předpoklady pro to, abych mám možná jako tragičtější osud, než někdo z vás. Co tady dělá Marta v tom případě? No, jako Marta je tady prostě s Marianem, tak to je prostě no, to je jasný. Já bych se toho prostě vás nerad zacházel do nějakého konfliktu. Rozhodně nechci být tím, který bude rozhodovat o tom, kdo tady má a nemá být. A protože si myslím, že jsme dospělí, tak navrhu hlasování a... Takže kdo je teda pro to, aby tady Petr zůstal? Takže to máme jeden, dva. Není tady... Ano, správná připomínka, Marto. Není tady ještě kolega Radek. Jo. Nevíte, kam šel Radek? Kdo je teda proti? Jeden, dva. Já jsem se zdržel. Já jsem to vlastně nadhodil jenom jako z principu. Takže já bych požádal teda někoho dalšího, aby se představil, prosím. Tak třeba tady Johana, když tak byla aktivní. Ano, třeba Johana, ano. Jo. Ano. Ještě jsem vám chtěla říct, jestli by nešlo vlastně jako mě napadlo ty stoly přesunout, abych se na vás pořád neotáčela, jo? A měla jo, to by vás, šlo. Jo, to je dobrá, téma, to je lepší, no, já to nějak do půlku. Takový nějaký půlkruh nebo něco takového, nějaké kolečko nebo... Půčka aspoň, jo, špůjčka. Pomožte mi tam někdo na tom druhém konci, prosím. Tak. No prosím vás, ten pes nekouše, jo? Nemusíte se obávat, velice přítulný lidé. To prčí, to je strašně těžké. Jo, a teď, já jsem tady při skřídě. Pozor, když je to těžké. Prosím tě, Marianne, trošku tam posunu vzoru, tady je... Jo, jasně. Ne, ale vlastně je to dobrý, Je to dobrý? Jo, dobrý. A je to dost místavé. No. Tak se posaďte. Pro všechny, ne. Sedíte, můžeme. No, tak, to byl dobrý nápad. Tak, jsi na řadě.
Tak moje jméno je Johana Švarcová a můj nick je Klára. No ale... Klára jsem já. Karla. Je mi 26 let a umřeli mi rodiče, když mě byly 3 roky. Pak jsem byla chvilku u babičky, ta pak taky umřela a od 6 let jsem byla v dětském domově v Počtejně, malinkatý dětský domov. A pak teda ve 13 letech si mě vzali adoptivní rodiče, ty byly úplně skvělý. A s nima jsem prožila krásných 17 let. Tak jo, děkujem. To byla Johana, teď máme ještě teda, tak ještě tu Kláru. Hele, dneska to tady bylo, tak dramatický, jo. Pojďme se trochu pobavit, ne? Pustíme si hudbu, tyjo. Dáme si vodku, vole. Já myslím, že... Já to klidně můžu zařídit. Ne. No, a ještě někdo, že jo? To jsme všichni, kdo ještě zůstal? Já jsem zůstal, ale mě ta hudba nebude vůbec vadit. Já myslím, že to ten můj příběh tak docela podpoří a tak, no, jestli, že... Jste vlastně jenom... No, já se omlouvám, že jsem tady chvilku nebyl, já jsem něco vyřizoval. Radek! Tak já nevím, že jsem se asi poslední nepředstavil. Neslyšel jsem asi všechny. Jo. Radek! Tak já jsem teda Radek Hrubáš a můj nick je Skippy. Abyste jako věděli a kdo jsem. Jsem z Jablonce, rodiče mě adoptovali, ty mý druhý, protože mý pravý rodiče jsem nikdy neviděl a takže... Já nevím, co bych, jako jsem učitel na základní škole, já nevím, co bych ještě řekl dál, tak... Tohle já nedávám. Sorry. Jsi jistý, že tady patříš? Jsem adoptovaný a... Jsem... Měl bys se stydět. Jsem Skippy. Co jsi říkal? No. Já myslím, že je to nějak úplně jinak, Rodku. Mně přijde, že prostě zbytečně tady zůstávat, jako vůbec se tady jako před těma lidma promenádovat nechápu. No, ale ty lidi, jako oni za to nemůžou. A mně spíš napadlo, že jsme to udělali celý špatně, že jsme prostě měli normálně přijet a říct jim, že jsme manželé, že chceme adoptovat dítě, že prostě se jenom o těch adoptovaných chceme něco dozvědět od nich. No, to bychom se toho dověděli, jako kdybychom tady jako nakráčeli, že je tady jdeme zkoumat. Ale to tak není, teď oni to podporujou, teď to jí říkali, že chtějí prostě ty adopce podporovat, jo, tak já si myslím, že by to podporovali. No, tak teď už je to jedno, protože teďka jako si myslím, že nepodporuje nikdo, jako mě teda určitě nepodporujou. Tak já bych prostě jel. A když jsme si to zaplatili? No, to je fakt.
Jasně, já zrovna loupám si to pětečka. To je skvělý. To je vám fakt taková zima, no. To je... No, jasně. Jako zase na druhou stranu je to částečně dřevěný barák, že jo, tak... Ono jak se zatopí, tak to vlastně jako docela rychle vyprchá, no. To je fakt teplo, ale to je jako nějaká zimomřivá, no. No, já tak doma mám takových 24 stupňů, takže tam je teplo. 24? No, to je dobrý, no. To je saunička. No. No, tak jo, no. Tak já jdu vám zase přitopit, teda, no. Trošku to naťukat. No. Termostat, no snad to nebouchne, no. Ne. Dělám srandu. A nebouchne. To je homologovaný kotel. To je našle. Marušku, ty furt na něco myslíš. Kde jsi? No, kde bych byl? Ty se trápíš, že? No. Tak víš co, no. Člověk se snaží a... Stejně vždycky, když něco děláš, tak tam jsou prostě nějací lidi, nebo třeba jeden. Teď to celé úplně rozhodí, ale já právě nevím, jestli to mám tolerovat teďko. Nebo se na to vykašlat úplně, jako. Tak tolerovat to nemůžeš, ale co s tím můžeš dělat, že? To bude dobré. Já nevím, Marti, já to budu muset nějak promyslet. Já se tam připadám úplně jako... totální. No úplně jako... jak debil. Především. No víš, Marušku... ty tak někdy můžeš na lidi působit někdy. Takže mi chci říct, že vypadám jako debil. No jak ty se tak snažíš, tak ty se do toho strašně zažereš. Víš, jo. Kdyby ses trochu uvolnil, řekl to klidněji, tak... zkus to podat třeba s humorem někdy trochu. Nepodávat to tak vážně, že oni by to líp snesli. Mě to taky napadlo, to je těžké. Thank you.
ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Je to volné? Se sejdeme tady vedle v zaserací místnosti. Jo, vemte si sebou nějaký papír, tušku, nejlépe. Pojď, Matěj, půjdeme už. Prostě si ti neoblíbili třeba. To není jenom to. To není jenom to. To... Tak to tak ještě zkus s nima nějak komunikovat. Já to, mně se daří, no. Mně si oblíbili docela to tak zažmáně. Baví se se mnou. A tak zkus třeba se zapojovat do diskuzí třeba aspoň. Máš dost nápadů, teďka se budou probírat důležitý věci, tak kdyby ti něco napadlo, tak se hlavně nestyď to říct, ty ledy se můžou prolomit. Ale já už musím jít, jo. To zkus, já. A tady všichni? No, spíš. Je taková drobnost, pane správče, prosím vás, bylo by možno už trošku studit to pení tady. Pardon, to je tady vážný teplo. Jo, děkuji. Ale jak to si můžete regulovat sami, jo? Tady prostě normálně... Já bych to raději předchal vám. Jo. Děkuji. Tady se nabídně to čupala, ale zase se takhle čupuji ještě. Pravdě sympatizujeme jen s těmi druhý neštěstí, které jsme sami prožili. Pojďte dál, Petře, už trošku později. Perforované slepé střevo. Ten den se mi zřítil svět. Učil jsem se právě na poslední státnici a rigorózu. Otec nebyl v životě nikdy nemocen, tím větší to byla pro mě s maminkou ráno. Je to literární kroužek tohle? To je spousta vytrženosti. Já bych šel rovnou pět. Já jsem vás o něco při příjezdu žádal, aby bych rád, byste to dodržoval. Děkuji vám. No já si myslím, že jsem si vás zatím nevšímal. Jirko, si dávám ti slovo. Já jsem si tady napsal, teda Martička napsala jako nejdřív jednatel, ale to bych nechal až teda potom jako dál. Jo? Jako, a získat těch stanov bych chtěl prvně prostě probrat poslání a cíle. Kdybych tě na minutku přerušil a zastavil bych se u toho poslání a cílu. Já jsem si pro vás připravil jedno překvapení, které jsem samozřejmě neříkal dopředu. Podařilo se mi z podnikatelských kruhů sehnat jistý finanční obnos. A tento finanční obnos si dovolím teď prezentovat. Podařilo se mi sehnat částku 80 tisíc korun, která je určená na činnost tohoto občanského sdružení.
Já bych měla ještě takový návrh, ano? Že bychom třeba mohli teď už konkrétně určit název toho sdružení, že bychom se třeba mohlo by se to třeba jmenovat Kruh, to není nic proti ničemu, takový název, takový jako rodiny, nebo takový Kruh je docela známý horor. Což mi ten dlouhý úvod docela připomněl. Technická, jo. Je to možná hezký tyhle ty debaty, ale já bych, jako jestli můžu, tak tohoto bych přesunul až prostě dozadu, až to prostě probereme, tyhle ty věci. Možná, že nás potom napadne spousta dalších nějakých názvů, co by se dali použít. Vizí projektu je využití finanční částky 80 000 korun k tomu, abychom zakoupili autobus. Slyšíte dobře? Abychom zakoupili autobus. Má osobní představa je taková opravdu, že budeme cestovat autobusem po České republice, budeme se zastavovat ve větších, v menších městech, budeme prezentovat adopci, budeme diskutovat nad adopcí, budeme dělat reklamu adopci. Já jsem tady přijel na setkání adoptovaných. Ano? Zjistil jsem potom, že se tady zakládá nějaké občanské sdružení. Ano? O čemž mi teda možná něco na mailu mám, ale jako zatím jsem o tom nevěděl. Hmm? Dobře, na mail nechodím moc často. A jsem potom, tam psal, já jsem to prostě tam to bylo. No prostě... jako jo, to je možný. A potom zjišťuju, jako prostě, že si vymyslíte nějaký autobus, jo, a prostě pak si prostě za naše peníze prostě někam budete jezdit, ne, jo, možná, jako... Já budu prezentovat adopci, Zdenku. Ne, tady mě na tom vlastně zajímalo to, že tady se už říká, že je nějaký program, u kterého bych vlastně já docela rád byl, kdybychom ho jako připravovali společně, tady je prezentována nějaká akce, která už je skoro jako vymyšlená, vy byste po nás možná chtěli, abyste vám to tady jako odsouhlasili. Je to zase... Já jsem vás prostě takhle nevolil a bral jsem tohleto setkání prostě jako sklidně. A kdo s tím autobusem pojede, to bych třeba losoval. No tak původní představa, vidím, že moje představa nebyla asi realizovatelná. Moje původní představa byla samozřejmě, že bych cestoval já. No, ono to není velký, ono to není Ikarus nebo ten velký autobus, to je mikrobus, abyste si nemysleli, ale samozřejmě Marta, jako moje žena. To je snad pochopitelná. No, no. A v potom... Že tam je krásná manželská postel. No a je, a co? Ale my jsme manželé, Jirko, tak to pochop, prosím tě, já nevím, co to jsem tam. A to je úplná dovolená tohle. Dovolená. To bych chtěl taky jako, no normálně jako si vyjet. Jaká dovolená? Jaká dovolená, no prostě dovolená jako. Budeme se sprchovat v nějaké divnosti. Pojedete si někam jako, teď jsme byli tam, pak pojedeme tam, pohodička jako. Ale Jirko. Fajn. Budem si vařit. Zde se práce. Vykašlete se na práci, jděte si vydle do mikrobusu a celý den pracovat a každý den spát někde jinde a spát mikrobusu, ale jako, to je fakt dovolená. Jako, takhle si představuju dovolenou. To nevím, jako předtím. Ale přece si nemyslíte, že já bych si na tom dělal nějaký biznis. Já chci ukázat společnosti, jaké to je. Čekat na adoptivní rodiče, to je ta myšlenka. Ale to můžu ukázat minimus. Ne, dělat si dovolenou. Denku. Dvě hodiny denně to budete dělat, jo? A pak se budete cicmat jako co? Určitě tam budou manželský postele, že jako? No a proč se cicmat, proč to říkáš zrovna ty? Proč mi bys to říkala zrovna já jako? Co, to máme spát na palandách jenom kvůli tomu, protože tebe to sere, já jsem to tady vůbec nechtěla vytahovat, ale... Ale o to přeci vůbec nejde. O co tady nejde? O to jde, že my se známe. Jde o to, že jste si to naprojektovali pro sebe. Já nechtěla, ať to lidi vědí, že se známe, ale prostě známe se. Ty se párkrát choval trochu divně, já to tady nechci říkat, ale ty teďka tady nevíždí a nesklouzávej na mě do osobní roviny tady. To tady nikoho nezajímá. To není ono, jako. Je to ty ono. Si myslíš, jako, ale prostě to tak není. A jak to je? No, jako. Protože se mi to nelíbí. Já do toho nechci nějak vstupovat, ale nemohl by někdo udělat něco s tím topením. Ale já nevím, já už jsem mu to říkal přece před 20 minutami, já nevím, kde je. Já se už musím slíkat. Já mám nával, jo. Promiňte, ale já jsem si myslel, že se budeme prvně informovat. Ale jo. To vypadá, že už se tady vyloženě konfliktujeme. Ne, skutečně. Kde je ten správce? My ztrácíme koncentraci s spravováním topení a pojďme se vrátit zpátky k těm stanovám. Ano, Jirka má pravdu. Bavíte jsme se prostě tady zabřeli do nějakých prostě... Já jsem vůbec nečekal, že to bude konfliktní prostředí. Jirko, prosím, no. Ještě jsme ani nezačali v podstatě a už se hádám. Takže ty stanovy, já to zopakuju, je tam samozřejmě tak, jak prostě úzus členství 18 let. Já jsem jenom chtěl k tomu členství, jako jak my vlastně budeme pracovat s těmi
s těmi adoptovanými, kteří jsou třeba jako mladší než 18 let, nebo vůbec s těmi, kteří jako vlastně jakoby, že jo, jsou v našem nějakém spektru, které bychom chtěli informovat a je jim míň, že jo, méně a méně. Jakým způsobem vlastně jako budeme pracovat s tady to mládeží, že jak je, jakým způsobem k ním budeme přistupovat, jestli budou jezdit s námi na nějaké jako sezení, nebo jestli, nebo my je budeme nějakým způsobem shromažďovat. No. Je to návrh? Návrh? Ty jsi trošku jako magor, ne? Nebo něco takového. Já se ti teda divím, že jsi ještě sem přišel. Teďka proč na něj neřveš? Tohle je hnusné. Tvoje malé děti si jdi řešit někam jinam. Proč lozíš tady, sakra? Já jsem jenom nahrál. Co? No tak teď jste se skutečně projevil, Marianne. To, že je to uchyl, neznamená, že ho tady budete fyzicky likvidovat. Jsme se tam nějaké trestnici v 19. století, nebo co? Já myslím, že my potom můžeme pokračovat dál, ale bez něho. No, co mě netušil, se zase kremlil, že prostě jako na... ...skoncentrovat ještě představováma, že? Já jsem počítal s problémy, ale ne tak s tím... Přísám, že to naposledy. Jsem ti jenom chtěl říct, že mi líto, že jsme se rozešli, víš, a... Rozešli? My jsme spolu nikdy nechodili, tak... No. A to, že miluješ
Bože, jsi vzdala to... Miluju, to bylo správně. Jako pochop, to já tě fakt nemiluju. Dobře, dobře, ti to chci jen tak říct, jako jo. To, že jsi vzdala, jo, nic nemění na mém vztahu k tobě. Víš, jako, pořád tě mám rád, pořád tě miluju, ale už se mezi vás nechci nějak míchat, jo. Víš, já jsem si to... Nevím, co jsem si jako namlouval, jo, nebo tak, jo, to bude jenom moje záležitost, jo. Přesně a tak. To, že tě mám rád, prostě to už vůbec nemusíš jako nějak, co vám nebudu prostě do cesty plíst, no. No to ani nemá cenu, jako nemůže vést k něčemu dobrému. Jo, prostě jsme se dlouho... Já jsem ráda, že jsi to uvědomil a taky bych chtěla, aby naše vztahy byly normální. To nejsou milostné vztahy. No úplně normálně to asi nebude nikdy. Aspoň jo, v rámci možnosti. Můžeš být klidná, jako teda z mé strany. Víš, tak to jsem chtěla ti říct aspoň. Já jsem ti chtěla říct, že já nic proti tobě nemám, já tě akorát nemiluji. Já chci, ať jsi šťastný. No. Akorát prostě nedoufej v nic. To... Najdi si nějakou jinou. Žádná nebude taková jako ty. No fakt, jako to... Ale to je jedno, no. To jako... Já už nic neudělám. Jsme to prostě jako... No. Tak fajn. Je to domluvený. Já bych... Teda je to... Naposledy, jo, co takhle spolu mluvíme. Kdybychom to třeba stvrdili nějakým polibkem přátelským nebo... Přátelský polibek? No. Poslední? Úplně nebudu poslední. Nebudu otravovat. Nebudu otravovat. Tak jo, tak. Jo. No, tak. No! Marošku. No co, Martin? Já s tebou potřebuju mluvit. Já s tebou taky. Myslím si, že by se to mělo jmenovat Pegas. A já mám problém s Jirkou. Zase? Mě pronásleduje, vyznává mi lásku, já mu říkám, ať to nechá, on toho nenechává. Líbal mě, zkoušel. Tak já už nevím, co s tím mám dělat. Ne, to už takhle mám, nevím. Já to zařídím. Já tam půjdu hned. Kde je? Uvnitř, ideálně, já nevím. Já tam byl za ní hned. Ale citlivě nic. Samozřejmě. Poslyšte, Jiří. Tak tohle už by stačilo. Ovšem vím a nepřiju se, aby to takhle dále pokračovalo. Co ti jde? Venku na slovíčko. Mohl byste prosím domluvit Jirkovi? On neustále obtěžuje moji ženu. A já si myslím, že když mu to řeknete vy, tak na vás více dá. No. Jo, udělám. Udělám všechno, co je v mých silách. Dík.
To je to nejhorší, co se nám mohlo stát, jako. Já vůbec nevím, co jako tuhle chvíli teďka dělat. Jako se můžeme jako asi sebrat a zdrhnout tajně a jako, stejná na nás mají čísla. Se tam můžeme jít ruku v roce a my jsme vás tady zkoumali. Možná, že by tam jako ještě dál v tom pokračoval, co si vůbec nemám představit. A zase, když to vezmeš jako jinak, tak to teď bude hrozně jako zajímavý. Protože pro ně je teď krizová situace a oni ji budou muset nějak řešit. A to jako se ukáže pak teprve, jaký jsou. No. A jako chápu, že se ti v tom nechce pokračovat, tomu jako rozumím, no. A na druhou stranu, jako říct, přiznat se jim, že jsme na ně šili boudu, tak to můžeš vždycky. To můžeš úplně stejně dneska jako zítra, to je fakt jedno. A utíct taky můžeš vždycky. To jo, ale prostě jak já tam půjdu, jako potichu si tam jako sednu a budu tam zakrypla. Teď pro mě nejseš krypl. Je to jako jediný důvod, proč bych to udělal, je, že to udělám jako kvůli tobě a kvůli tomu dítěti. To je jediný důvod, proč bych tady jako zůstával, jako jestli opravdu jako... Akorát nevím, co tam budu dělat. Ale já vím, že prostě ty nejseš pedofil. Jsem rád. Přede mnou prostě nestratíš tvář. Jako, já nevím, spíš naopak. Tak jo. Tak asi ještě zůstaneme, co? Tak běž první. Já to ještě chvíli budu. Thank you.
s rodiči svými vyjít neumím. Mý vesti domů mě má. Já bych vás jenom chtěl poprosit, abych vám mohl říct pár slov. Vím, že jsem udělal hodně chyb, že jsem učinil možná některé věci, které vám se nelíbí, se kterými nesouhlasíte, se kterými se nemůžete srovnat. Bohužel já takový jsem, jaký jsem. Já jsem si to nevybral a musím s tím nějakým způsobem žít. Neříkám, že žiju tím nejlepším, ale snažím se, doufám, že to jednou lepší bude. Já vás chci vlastně jenom poprosit, určitě ne o odpuštění, ale o trochu pochopení. Já si myslím, že i takový jako Radek by u nás měl mít místo. Že to zní trochu odvážně, ale... Mě jeho osud zajímá a... Přijde mi, že s náma to dopadlo ještě dobře a s ním ne až tak. Každý máme nějaký vlastnosti, on má zrovna tuhle. Nevím, já... Všechny ty čety, já vím, bylo to děsný, ale bylo to určitým způsobem volání o nějakou pomoc, o to, jestli bych nemohl jako někam patřit, kde budu pochopen. Já... Právě možná o to zajímavější bude, když tady s náma zůstane aspoň ten víkend. Nebo, nevím, je to můj názor. Jenom, že mě třeba by vlastně zajímalo, jako co Radka vede k tomu dělat takovýhle věci. A co si tím kdo vyřeší, že ho tady necháme? Co si tím kdo vyřeší kromě něj? Tady jsme kvůli tomu, abychom pomáhali dětem a on dělá dětem ale úplně jiné věci. Tak to nevíme, že je to nemá teoretické rovině. No i kdyby. Ale asi bychom se o tom měli distancovat. Berte to jako gesto prostě humanistů. Výborně, ale... Ale nikomu jsem nikdy nic nedělal. Perverzní prostě psaníčka. Na tom internetu to čtou děti, tam to čtou všichni prostě. Můžu zabalit potom. Tohle se proflákne a naše myšlenka je v prdeli. A místo toho budeme pomáhat jednomu pedofilovi. No, nevím. Ale tohle se nějak stalo. Já bych hrozně rád vám to nějak vysvětlil. Já bych hrozně rád byl někým jiným. Představte si, že prostě jako jste učitel, který velmi rád pracuje s dětmi. Velmi rád. Prostě a na druhou stranu prostě na ně myslí jinak, ale neudělá nic prostě. Bojuju s tím. Každý den a nic se nikdy nestalo. Fajn, kdybych byla tvůj psychiatr, tak tě pochopím, ale nechci tě mít v občanském sdružení, které pomáhá dětem. Pokud má... Je to jenom internet, ne? Takové sebeovládání prostě. Když nikomu já nevěřím, nevěřím, že to nerealizuje. Já nevěřím prostě na virtuální mozek. Já nevěřím na to, že myslíš na něco jiného. Proč by to nemohla být cesta? Sám se přiznal, že ten problém má. Ne, že má tohle jsou emoce proti emocem, jako já bych byla prostě pro něco jako, pojďme hlasovat. Ale on učí a má spoustu možností, jak to dělat jinak, takže to je... Řekněme každý, jak to vidíme. Mě zajímá poznat takového člověka. V tom případě já hlasuju proti rovnou a... Já hlasuju pro. Já jsem teda taky pro. Já jsem pro, já si myslím, že by měl svou šanci. Já jsem taky pro.
Jistě. No a taky. Jak to říkáš, nejdeš? 15 je pro. Já se zdržuju. Marian tady není, ale... Ne, tak hlasujte všichni, nezdržujte, nikdo se nezdržujte. Nemůže. Kdo ještě proti? No, Marian sice ho nakupat, ale je určitě proti, stejně jako já. No to, já to chápu, ale jako se nemůžeš hlasovat, to si vezme Mariana. Jako on musel na nákup, jinak by tady byl, to je důležitá věc. No jo, ale tak to není tady, takže se ho prostě musel, musel bychom se zeptat prostě přijel Mariana. A i kdyby... Stejně to je jedno, jich je pět. Stejně prostě i kdyby Marian byl zpět, Mariana krásně pro... V občanském sdružení, co má pomáhat dětem. Já i tak děkuju za to, že budu moc třeba jenom s vámi zůstat. Bude to pro mě hodně velká pomoc. Já se vám, že budu schopen být lepší. Tak asi budu zpívat dál, ne? Martičko. Já to musím vzít. Co to bylo? Jirka. Ale mami. Jo. No ano. Jsem na srazu, víš? Adoptovaný. Ne, není to žádná hrůza. Ne, ani terapie, žádná velká, teda jak trošku jenom. Kamarádi tady jsou, víš. Dobrovolný to je. Jo. No ano, já vím. Co jsi říkala? Jo. Ne, je to v pořádku, jo, mám tě rád. Já ti jako ještě zavolám, jo? Hele, přinesu ti to ve středu. A... Ano. Pozdrav tačku. A pozdrav Ilzi, jo. Zatím se měj. Pa. Stellt euch den Triumphzug vor. Peter allen voran. Musik.
Dobré ráno. Dobrý den, Radku. Jde v noci z dávek. Tak já jsem si říkal, nejhorší jako ze všech byl Patrik s Petrem. Tak Petr ani není adoptovaný, že jo? Ale to je jako jedno, ale prostě jako lidi, to myslím, že byl úplně nejhorší. Že třeba jako... jako těžko, ale jako ještě ten Jirka, ten právník, jo, ale ten mi taky přišel trochu blbej. Ne, jako není blbej. Uh-huh. On je spíš takový nemastný, neslaný. Uh-huh. Ale jinak je myslím v pohodě. Já myslím, že je trochu blbej. Jako za mě vlastně napadají jenom dva lidi, jo. Tak Olek jsem se skoro vůbec nevšim. Jako napadají dva lidi a to ten Zdeněk a Marian. Ty jo, na Mariana jsem taky myslela. Jo, ten Marian je docela dobrý. Víš, jakože, že i trochu, jakoby, že byl jako na mě zlej. A přeci jsem jako chápal, že jakoby trochu musí, jo. Teď jste se skutečně projevil, Mariane. Že mě přišel jako v těch svých 30, jako se z nich jako nejvyrovnanější. Za 10 minut vyrážíme. 10 minut před budovou, jo? Za 10 minut vyrážíme, jo? No jasně. Tohle, jo? Za 10 minut před budovou. Všechny ty ubytované, no. Ne, úplně dále podepsané, to není problém, nechejte to vy. Jo, dobře. Ale jestli můžu, no, to je malý problém. No, to je úplně špatně, jako jestli, kdybych mohl, tak bych na ten výlet radši nešel. Jo? No. Jasně, to no. Neudělal by mi to dobře. Já to když tak pohlídám tady, jo, nebo... Super, dobrý. Tak jo, tak já půjdu s váma, no. No, tak jestli není žádný problém. Sorry, jo. Okay. Tak já nebudu taky na poplašné zařízení a budu spolehat na to, že tady prostě, že neusnete. Tak jo. Jo. Tam prej vidět. To je celá těžký, se s těma problémy na výlet. Není to tak těžký. Tady musíme do kopečka nahoru, jenom kousíček, jo? Tohle je kotník, jo? No.
Prosím vás, pojďte tady za mnou na chvilku. Johano, udělejme nějaké kolečko, kroužek. Jirko, Prokope. Dovolte mi, abych vám v tuhle chvíli řekl krátký nebo možná dlouhý příběh. Na tomto místě se stala tragická nehoda. Toto místo změnilo celý můj život. Ze sekundy na sekundu. Ten pomník s tím vůbec nesouvisí. Na tomto místě jsem poprvé zjistil, že v životě zůstanu sám. Není to lehké. Není to pro mě vůbec lehké vám to říct. Na tomto místě zahynuli moji rodiče. Tady stála zoo? Prosím? Jsi tady stála zoo? Ty sajba jeden! Svině, necho! Na něj! No vy kurva, ale vemte si ho pičo! Mariane, neber se! Já tě zabiju! Mariane, klid! Ty hajzle, jeden! Co si myslíš? Počkejte, Jirka se zbláznil, počkejte! Ten kruser! Čuráci! Peťo, pojď sem! Jsem sama. Oh no! Uklidni se, jsem sama. Jsem u tebe v pokoji a balím všechny tvoje nejnutnější věci. A mám zbaleno i já. Beru sebou i Marianovi klíče. Jaké klíče? U mikrobusu. Co po mně chceš? Máš tě tam fepoce, hej! Ne mě! Fakt jsem sama, uklidni se, je to dobrý, já tě poslouchám, vnímám. Všechno jsem si rozmyslel. Miluju tě a na ty prázdniny pojedeme spolu. Sejdeme se u autobusu a budu na tebe čekat, bude nastartované. Počkej na mě, zbal věci a já tam hnedka budu, co nejrychleji to půjde. Zatím se měj. Pa, miluju tě. Ahoj. Co je? On volá!
Marto, tak já už jsem na hřebenu. A kde jsi ty? Hej, ten autobus tady je! Přijdu, Jirko, neboj se. Co? Je pryč. Kde? Na kopci, tam někde. Ty tam nejsi sama? To prdele. Na kopec. Ne? Pepo, ty s Kratkou, vole, přes les. Co? S Kratkou, tady. Thank you.
Jirko! To je dost. Co jsi udělal znovu? Co jsi to udělal? Pusť mě, já tady čekám na Martu. Co chceš udělat, ty? Jsi fakt tvoje nemocný, nebo co? Jsi spolu domluvený. Nejste domluvený nějak. Jirko, okamžitě mi dej ty, dej mi ty věci, co jsi ukrad, ty vole. Ty vole. Já jsem nic neukrad. Za chvilku tu vodou, ty vole. Já tu mám ten certifikát, jsi nic. Zavolaj policajtu, nic tak si v prdeli, dej mi ty prachy, ještě to si mám nějakou hraju. Jaký a vypadni, prachy? Jaký prachy? Já žádný prachy nemám. Jenom ten certifikát. Jo, tak mi dej ten certifikát, ty vole. A běž, vole. Dobře. Někam docházet. Ty jo, běž už radši, ty jo, fakt. Tak zas někdy. Zdeníkovi.